Tak já jsem vždycky měla problémy se žaludkem. Dokud jsem nevyzkoušela tyhle úžasné okurky. Nestal mi, když měl, no. Vadilo mi to, no. Ženský sa mi za to smáli. Ale teď už je môžu potešiť všechny. Máte rakovinu. Ale len takú maličku. Ale nemusíte sa báť. Tam, kde končí tradičná medicína, začína ZZKU. Za případné vedlejší účinky či neúčinnost tohoto produktu neneseme žádnou odpovědnost. Konzultujte se svým lékařem.